with the cocoa. Čau lidi, zdravím vás u dalšího videa, tentokrát je to další video z Far Cry 1. Doufám, že se vám minulý díl líbil. Minule jsme skončili na letadlové lodi, dneska se vrhneme na pevnost a nebudu to zdržovat, rovnou tady přeskočíme na čítací plochu, plochu a zatím. Žoldáci tu postavili komunikační zařízení. Musíš ho vyřadit zničením satelitního talíře. To způsobí dostatečný zmatek, abys mohl zmizet. Poval, se podíváme později. Tak, zničením satelitního talíře dostaneme dostatek času, aby jsme mohli dělat i jiný blbosti. Tak se na to rovnou vrhneme, podíváme se, co tady máme. Co to bylo? Masakra! Dobrý den, pánové, jak jste se měli, doufám, že dobře. Žádný seženu ostatní. Cípni. To by bylo asi všechno. Nějaký náboje. Žalok pep. Tady ten buch je tady furt. Přijdete moc blízko, už ho nikdy neuvidíte. No nic. Krásná pouze, kamaráde. Koné, nečko, dobrý. A jdeme tady vymlátit nějaký parfum. Pamatuju správně, měla by tu být snajperka. Ahoj, kámo. Tak, ječko, nazdar, výborně. Tady ty zbraně se nevzdám, protože to je fakt dobrá zbraň. Jako snajpit. Nepřátelé se tady určitě vyplatí, ale pokud do ní máte náboje, no. Jeden zásobník, 5 nábojů a můžete jich mít, mám pocit, že 30 a zásobník, takže 35. Což je v pohodě, jako docela jako... Když máte plno, tak si zasnajpíte. Projedeme se sem, nezdár, počkej. Nejdeš nikam. Zatančím si na tvým rtu. Si zatačím já. Tuc, jak se jde tady výhaj zle. Nevím, jak jsem sejmul tady to, ale OK. Nastoupíme do auta. A jedeme dále. Dám ti radu, Jacku. Na označených cestách budeš čelit mnohem tvrdšímu útvoru. Máš mnohem větší šanci, když se budeš schovávat v džungli. Prčímu odporu na nějakých jako, že nejsou schovaný, no. Oni když nejsou schovaný, tak budou čelit mému tvrdému útoku. Já furt mečkám Ečko, můžete mi vysvětlit proč? Dobrý, máme do všeho tak nějak plno. Jsem moc línej, víc tady ty schody, tak si je vyjedu. Tady to už bych dělal asi moc dlouho, ale šlu na to. Tak jsem toho drobečka přilákal k lodi a pak mu naládoval dávku do prdele. Potopil se rychle. Lovec žraloků, co? Toho chceš jíst?
ale ne. Vytáhnu čelisti a pověsím si je na zeď. Bude to vypadat skvěle. Něco ti řeknu. Radši bys měl chytit něco k snědku. Já nebudu žrát žádný zatracený žraloky. Co je na nich špatného? Co víš, co ti žraloci tady v okolí sežrali? Kam si myslíš, že hází Krieger nepovedený experimenty? Do vody asi těžko. Jak to, že to nikdo neslyšel? Jsou úplně blbý. Jeden chlap? Blbost! Takový škody musel způsobit nejmíň celý útočný tým. No ať je to jak chce, tady končí. Je jedno, kolik jich je. Jestli se tu někde v okolí objeví, zastavíme je. Přesně tak. Chtěl jsem je nechat žít, ale potom, co teď řekli, že mě zastaví, tak... Už mě asi moc nezastavíte, když jste mrtví, co? Tak ještě někdo? Půjdeme tady tunelem, protože tam je MP5, takže s tlumičem ještě k tomu, takže se to bude hodit. Hele, oslepováky. Si přepnu granáty stejně. Sakra, to je nuda. Přeju si, aby se dalo dělat něco jiného, než sedět na zadku. O čem to žvaníš? Tohle je ta nejlepší práce. Celý den nic na práci. Jen se válet na pláži a hrát si s bouchačkou. Co víc si přát? No jasně, tohle je super. Ale pěkně mi to tu sere. Prostě si myslím, že život žoldáka by měl být zajímavější než tohle, ne? Poslouchej, mladý. Radši doufej, že se nic vzrušujícího nestane. Je to fakt jednoduchý. Když je žoldákův život vzrušující, začne ho to pěkně srát. Tady máš to vzrušení teda. To dneska jsou nějaký ukecen. Už třetí rozhovor. Spousta mrtvejch. Slyšíš něco? Já slyším padat granáty. Teď tě dostanu! Co to sakra? Mám! Co se tady stalo? Máš olovo! Prdeli, kámo. Nečuju. Díky. Co jsi zase udělal za pózu? Mačetu vyhodíme. Dej mi MP5. Výborně. Tak, super, máme nějakou výbavu. Otevřít. Vyjedeme nahoru. Tak, tady ta zbraň je super, že vy když si lehnete, ještě k tomu zamíříte, tak se skoro nedá netrefit. A když jako, ona je to docela slabá zbraň, jo, ale když se trefíte do hlavy, tak jako to zabije na jednu ránu. Můžeme tady zkusit názornou ukázku. Tady na tom týpkovi, který čumí do nikam. Jo, tady si zalehnu. Netrefit se do krku jako já, ale do hlavy, jo, prosím, děkuju. Tady někdo... Ne, ale ty nahoře mě vidí. Panové, jsem rád, že vy se rádi, ale mě radost úplně jako nedělá to, že mě úplně vidíte. Sakra bylo. Že by to byla rána do hlavy? Já vím, že tam jdeš, kámo. Zvyčuješ se mi na radaru, dělej, pohni. Nemáme na tebe celý den.
Jo, ty chceš jít po schodech dolů, jo? Co se to tu děje? Nic se tu neděje, klid. Však v klidu. Kámo. To bude pěkná hlavička, když se trefím. O, výborně. Výborně. Výborně, další. Kdyby mě to začalo jít, ta hra? Tak tam ani o ničem neví. Mám pocit, že jsem ještě nezabil toho, který tady vždycky přihodí posily. Ten ještě žije, ne? Jo, tady je. Ty taky o ničem nevíš, no ty jsi úplně blbej, viď? Tak. Máme malé problémy. Vypadá to, že dveře do komunikačního centra jsou zamčené. To je v háji. Co teď budeme sakra dělat? Bude to riskantní. Čekej, no to je skvělé. Tvý číslo. Tam je! Jsi prozrazen. Míří k tobě námořní letecké jednotky. Očekávej je ze severu. Tak to je bez. To je super, no. Dva vrtulníky, dvě lodě, ale já ty lodě stejně sejmout nemusím, ale ty vrtulníky jo, protože by mě jinak sejmuli. Tak počkáme si tady. Tady máme lékárnu, kdyby něco. V té pevnosti jsou ještě asi tři lékárny. Tak pánové, kde jste? Tamhle je jeden vrtulník. Tam je loď někde. Hele, tady je. Dobrý den, pane! Jeden down. Doyle, co to tak trvá? A druhej. Bože můj! Tak pojď, ti ukážu, co se tady stalo. Tady nikdo nebyl. Má vyložit tři, ne? Asi. Jsou tady čtyři, protože ten jeden tady ještě... Počkat, moment! Parchan, to je jeden. Nebudeš tady na mě úplně, jako já se svou úplně lek. Já myslím, že tady jsou, že tady budou čtyři, tři z toho jednoho vrtulníku a pak jako ještě ten jeden, co tady po mně střelil, když jsem zdrhal. Víte, on tady byl ještě? Beta kmen mutagenu je silnější, než jsem původně předpokládal. Pokusné subjekty vykazují nadlidské schopnosti, ale jsou poněkud nestabilní. Jsem přesvědčen, že by se těžko ovládali. Přijal jsem opatření. Použil jsem své vlastní DNA jako nosič kmene. Možná je to se mnou podvědomně spojí. Pak je budu moct ovládat. Další testovací subjekty budou brzy připraveny k inku... Paci. Čo? Ne do prdele, do hlavy. Komunikační zařízení napájí benzínový generátor. Pokud jízdíš na nádrž, pod jeho nálož, vyletí to celé rozduchu. Aha, nálože, správně. Ještě 10 cít pár dopad toho. Nebuď koukat, je to neprofesionální. Soldáci používají nálože k čištění džungle.
Pokud se trošku porozhlídneš, měl bys jich pár najít. Tady máme vestu, náboje a náboje i do nějaký ty snajpy. Výborně. Takže plno, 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 neplno. Tady máme generátor. A tady potom budeme zrhat a bude konec mise. Takže pro dnešek se asi rozloučíme a uvidíme se teda u další mise. Tentokrát čtvrté. Takže se zatím mějte a čau.